Čau, to lidi, vítám vás u dalšího videa. A dneska to bude prozkoumávačka tady kasáren. Takže... dneska jsme tady... ...klukama. A můžeš to prosím to, hodí mě do batohu, Toma? Ne, mi se zamlží to. Nebudu. Vole, už to natáčím. Tady. Čau lidi. Rychle to tady vypadá? Už vítám. Natáčíme to tady. Je tady celá, je tady nějaká naše crew a budeme prozkoumávat. Zákaz vstupu. Co bylo? Hej, tam je něco. Zapněte mi baterku. Jakou? Hej, vole, my nechceme dostat, ale copyright. My to natáčíme, nechceme to copyright. Já mám baterku na brýlí. Tady teďka jdeme po cestě a čekáme, jo, tady už vidím nějaký větší objekt. Doufám, že tady bude něco slyšet. A i ten větr. Tak když tak to bude bez zvuku. A je to docela stačí, jo. Tam ta budova. Jak víš takhle. Aha. Až vyvrvat ten kanál, já to neumím. Mini Pickles, Mezera.cz. Hej, sakra, vezmi ze mě, no můžeš si vzít brýle. Ty vole, tak vypíchnu oko. Hodíš mě to, do batohu. Jo. Já jdu sem, já jdu na to čítaný. Nejme, jak je rovno, pojďme. No. To asi takhle já nevím, jak to mám dát. Já to budu na to takhle. Nevím, jak to mám dát, takže... asi takto. Mě to svítí tady na ty kamery, mě to mohlo, tak si to nezaznamenává, že by svítil. Ty vole, já jsem celek. To je to, na co se díváme v kvíleče. Hej, tak jdem dál. Tak je to
A když tady jsou těrce. Hurček to tady zná, takže nás tady propadí. To jsou nějaký trosky. Buda. Já se ho bojím. Koho? Neboj, já jsem si od majíčka hrát na žama. Ty jsi taky bojíš? Co jo? Proškruky. Ale jak jsi no však. Tak jdem do toho, ne? Pojďte, hej. Nežděl, Věra. Hej, co? Puška jde první. Ne, píčo, hrapal! Kde? Tam. To já jsem myslel, píčo, hrabica. Hoši, tak to všechno spadne. Hoši, já to ti rozbič. Daj. To jsou vše. Já nevím, vole. Čeho se, vole, bojíte? Počkej, já to natačím tady, protože tam je zbořený strop totálně skoro. Vem si žálečky. Já jsem viděl nějakou žíněnku, nebo ty to kurva. Pak půjde vidět na videu, co tam je. Co takhle? Dykal jsem se lékl, jak někdo zahřeval. Já jsem vás všechno zkrat. Hej, koukněm se tady ještě, ne? To je úplně to samý. No to vím. Jo, tam jsme byli. Tam není. Špatné a dobré zprávy. Ty špatné jsou, že je tady spousta přijetel. A ty dobré jsou... Kryjte mě! Tam jdem. Tyhle, co to je? Jako vážně. Hej, kde jsou schody? Nikde. Kámo, tam je motorka, kalendář motorky, nebo co to je s motorkou? Tam. My jsme si tu fakt mohli udělat tabora. Balónek. Je to něco? Tady jakože fakt někdo si dělá. Tady někdo žije, pojď vylezem, nejde já jsem to. Ne. Vole, já mám batoh. Ale tohle ještě jenom šestám. Ano, pojď. Za chvíli budu muset udělat další čas. A je to rozhodně půjde. Halo! Je tu někdo? Kámo, tady je to zeď zbořená celkem dost. Já první nejdu. Toto není, ale mě dali, ty máš tušku. Jo, jo, já mám legendary item a ty máš jenom rare item. Tam jsou dva nohy. To by vecko, ne? Bylo vecko. Tam nic nejdu, ne? On dal už tam nic není. Mám sice. Tady máš. Hej, já jsem nejde tu. Dám to.
Hej, já se můj bojím, že to je nějaký cigán. Já mám malou místa, hoši. Tak však nevím. Aha, to pak jenom se. To by mohlo, ale to video možná dám pod 15 minut. Hej jo, tady jsou kuličky od Airsoftky. Co? Symetrix, že? Jo. Jo. Nem se dám kouknout. Dvě strany pojďme. Tady končí první část, takže čau.